Čau lidi, zdravím vás u tohohle videa a dneska si společně máme tady video po dlouhé době. Zahrajeme Start Survive. Určitě tuhle hru znáte, je to jak na kompu, tak i na mobilu v Robloxu. No, hele, jsme prostě zavření tady, jsou dveře, co nemůžu otevřít, to je škoda. Máme tady postel, na který bych úplně nechtěla spát. Dobře. V okno, co můžeme zavěsit, co můžeme podívat dovnitř, nic tady asi není zajímavého, tak to můžeme zavřít. Máme tady koš a můžeme zasednout ke kompu. Začít survive. Jasně, že jo. Dobře. To vám asi nebudu říkat, co to znamená, asi pochopíte. Tady Rubikovou kostku, nějaký papíry, notebook. Asi dobrý den. Jakoby ne. No, můžu jako tady postel, divný pokoj, já se necítím komfortně. Rubikovku, tady mám něco na hraní. Nemám tady šatník, nemám tu vlastně v podstatě nic, jenom dveře. Velký, hodně velký. A asi sousedi, co mají plot. No, jo. Jakože asi ne. Správně. Okay. Jo, jsem ve svém pokoji, takže asi jo. Okay. Asi, já nevím. Jakoby, jo. Já jsem měli panický záchvat, chápem se. Asi, já si myslím, že ne. Good. Dobře. Okay. Jo. Na duchy, jo. Jsem divná. Na duchy. Jo, je to z mý vlastně Google nebo takhle, jo. Jsi jistý? Jsem si jistý. Ano. Good, no. Výborně. Jak jsem říkala, necítím se v téhle místnosti úplně komfortně, takže ne. Jestli by se zasly světla, kdyby jsem byla vystrašená. Ne. Stane se to. Really? Yes. Good. Co tady ne, to nechci. Never will die. Asi jo. Já opravím popravdě, že jo. Jo. Yes. Všaký nepřátelé, určitě ano. Jo, určitě by mě někdo hledal, si myslím, že jo. Jo. Rodina. Jsi sám, tak poněkud. Hele, nejsem sám, jsou tam sousedi, takže ne. Co to?
Dobře, radši to. Můžeme to radši zavřít. Yes. Někdo. Jo, sousedi, že jo, nebo jak mám otevřít dveře, tak určitě mamka s taťkou, tady určitě jsou za rohem, že jo. Ne. Fuj. No. Relax, dobře. Relax. Tak jsem tam tu relax. Super. To jsem se nestihla moc vyrelaxovat. Nebo snad, jo. Si myslím, že úplně ne, ještě chvilku budeme relaxovat, ne? Relaxovat. Dneska, jo. Já odpovím popravdě, že jo. Teda, to tam furt není. Pecka. No. Ne. Co na tohle odpovědět? Já dám, že jo. Yes. Si jo. No. Nechci ukončit. Okay. No, nechci. Nechci ukončit. Good choice. To jsem právě chtěla. Já jsem continue. Některý mi říká, že jo, některý, že ne, takže já asi řeknu, že jo. No. Jak to? Ne. Ale leave, ne. Já tam ne. Já mám použít dveře kutíku. Já tam nejdu. Kámo, ne. Já tam nepůjdu. Sousedi, pomozte mi. Já tam nechci jít. Já mám úplně nahnáno docela. A to mám docela věk, jakoby, abych se, že se nemusím moc bát. Já tam nechci jít. Já mám strach. Já to líbuju. Ne, já nevím. Já mám strach. Já tam fakt nechci. Myslím, že to bude jiný konec. Já jdu radši spát. No, dobře. Tak asi nebudem spát. Ale já tam nechci fakt jít. Kámo. Takže 3, 2, 1, pojď. Co nebudu prsnout? Jdem, okay. Fuj. Viděli jste to. Viděli jste tu postavu v černém. Dobře. Já si myslím, že bychom teď mohli ukončit. Doufám, že se vám video líbilo. A zas někdy příště, možná u nějaký jiný hry, nevím. Tohle bylo dost takový divný. Kdyby jsem to asi hrál na počítači, tak by to bylo asi o trochu lepší, ale tak co už, no. Se s vámi loučím a zatím se mějte. Čau.